hlášení o zpoždění vlaku. Dnešní číslo 689 linky F20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 17 hodin 12 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurostity číslo 175 linky F5 dopravce České dráhy ze stanice Flensburg s příjezdem 17 hodin 24 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by České dráhy from Flensburg arriving at 17:24 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175 linky F5 dopravce České dráhy ze stanice Flensburg s příjezdem 17 hodin 24 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by České dráhy from Flensburg arriving at 17:24 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Flensburg přijezdem 17 hodin 24 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by České dráhy from Flensburg arriving at 17:24 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Flensburg s příjezdem 17 hodin 24 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by České dráhy from Flensburg arriving at 17:24 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Dnešní číslo 615, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chev. S příjezdem 18 hodin 24 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Dnešní číslo 615, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chev. S příjezdem 18 hodin 24 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Dnešní číslo 693 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s
příjezdem 19:12 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce.